Krásný večer, vážení posluchači, vážení přátelé. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. A Martin Dukát. Děkuji, Martine. Dnes máme 8. června 2016 a naším hostem je Daniel Solis, politolog, který má obrovský přehled o tom, co se děje. Jeho články jsou velice známé. Dovolte mi, abych tady přivítala Daniela Solise. Dobrý den, paní Zikmundová, dobrý den, pane Dukáte. Dobrý den, pane Solise. Krásný večer. Krásný večer. Naším dnešním tématem byla mediální manipulace. Je to široký pojem a proto bychom se soustředili na jedno téma, a sice prokremelská propagace. Já jsem se chtěla zeptat, pane Solisi, chodí někde kolem vás, vidíte ji? Já jsem ji totiž neviděla. Je všude přítomná podle toho, co slýcháme od našich ostatních kolegů z hlavního proudu od různých think tanků s podivnými názvy a ještě podivnější strukturu financování, tak ano. Jsme obklopeni ruskou a prokremelskou propagandou. Já tedy, jak jste zmiňovala ty články, tak publikuju na několika různých serverech nezávislých a myslím, že všechny tyto servery figurují na seznamech takzvané proruské nebo kremelské propagandy, takže ta musí být skutečně všudy přítomná. Ano, takže vy jste vlastně odborník. Na ruskou propagandu. Já jsem protagonista, asi pravděpodobně aktér. Jediné tedy, co mě chybí k tomu, abych naplnil skutkovou podstatu pro ruské propagandy, je, že bych byl na nějaké výplatní pásce seriózní Kremlu, což nejsem tedy, k mé velké lítosti, když už tedy jsem jednou agent ruské propagandy, tak by bylo hezké, kdybych za to aspoň byl zaplacen, což nejsem, takže asi nejsem tím agentem ruské propagandy, jakým bych měl mít. Abyste byl řádně oceněn. My tež, pane Solisi, my tež. Upřímně řečeno, vy asi nebudete výjimkou, ale jak zmiňuji, mnoho těch serverů, které se objevují na samozvaných seznamech dobře placených, zejména tedy z Washingtonu a z různých těchto filantropických nadací nebo z Evropské unie neziskovek, tak tam figurují servery, které znám, s kterými spolupracuji dlouhodobě a aspoň tady zatím mě nikdo z provozovatelů těch serverů v nějaké slabé chvilce nezděl, že by dostal nějakou zajímavou nabídku nebo že by dostával pravidelně nebo ojedinělé výplaty z Rusů. Existuje ruská propaganda skutečně, to myslím vážně, už si nechám té ironie, kterou ve mně ta vaše otázka vyvolala, tak samozřejmě podíváme-li se na nějaké ruské servery, tak není ani divu, že je tam Rusko prezentováno jako neochvějná velmoc nebo aspirující velmoc, která splňuje všechny potřebné požadavky k tomu, aby jakoby velmocí mohla být. Myslím, že to ani nelze zpochybnit objektivně vzato. A to i přes ty sankce hospodářské a další tlaky, které jsou proti Ruské federaci vyvíjeny, zejména ze západu. Tak pokud jsou to ruské státní servery, tak je jen logické, že tam Rusko je představováno v pozitivním světle. Na rozdíl tedy od té propagandy protiruské, která je, bych řekl, spíš všudy přítomná, protože ta se neobjevuje jen na těch serverech, kde bychom to očekávali, já nevím, tak jsou země, které nyní považují Ruskou federaci za bezpečnostní hrozbu, tak bychom řekli, že na jejich státních serverech by se objevovala nějaká protiruská propaganda, ale nacházíme ji i jinde, nacházíme ji i tam, kde bychom ji nečekali. A to považuji za závažné, protože to není jen tak normální, běžný fenomén, to je fenomén, který o něčem vypovídá. Já vám dám, paní Zikmunda, jenom takový příklad a vašim posluchačům. Málo se o tom ví, ale první světovou válku, tak jako vlastně většinu těch válek, vyvolali bankéři a za první světovou válkou údajně podle zveřejných dokumentů, které jsou v archivech v Londýně dostupné, stála konkrétní bankovní skupina jedna, já si skutečně nebudu jmenovat, ale to je jedno, a tato skupina dosadila do amerických novin různých, do všech vydavatelství před válkou, první se to celkem 900 novinářů svých vlastních, které platila. A úkol těchto novinářů byl očerňovat císaře německého Wilhelma II.,
protože vlastně už Německo, které v té době mělo velký vliv v Evropě, německy se mluvilo ve tři čtvrtě Evropy, včetně tedy rakousko-uherské monarchie, tak dále. Takže to Německo, které bylo vlivné po napoleonských válkách a potom, co Francie prostě vyčpěla jaksi, tak a přestala být tou mocností, která byla, tak to Německo nahradilo tak trochu tu roli Francie, což bylo Británii asi trnem v oku. A tento anglosaský establishment, jak tomu říkají, to znamená angloamerická strana, udělala všechno pro to, aby ten německý vliv byl tlumen, což se teda během první světové války stalo. Nejenže skončil císař Wilhelm a Německo jako říše, tak i skončilo Rakousko-Uhersko, které bylo rozděleno, a skončila i ruská říše, teda carství, že car byl zavražděn a byl tam nastolen komunistický režim, který mimochodem právě, jak je dnes známo, byl také dosazen ze zahraničí. Tím nechci hovořit o Marxovi a Engelsovi, který s Ruskem jako takovým nemají nic společného, ale se v podstatě, ale chci hovořit o tom, že jak Lenin, exilový Rus, tak i Trotský, Bromstein v exilu v Kanadě dostal americký pas a byl vypraven z 20 miliony ve zlatě dolarů přes frontu tehdy válečnou až do toho Petrohradu a tam spáchal tu bolševickou revoluci. Po několikátém z Aurory. No, jasně, tak si to ještě aspoň naše generace pamatuje, jak to bylo. Já si pamatuju, že jsme trávili hodiny výtvarné výchovy tím, že jsme Auroru kreslili na čtvrtky ve vodovkách a pastelkama, voskovkama a všech různých podobách. Takže ano, Aurora to byla skutečně. Takže tím chci říct, že pokud tady já naopak zaznamenávám nějakou protiruskou propagandu, což vlastně i takové to označování různých zpráv a různých serverů za proruskou propagandu je součástí té protiruské propagandy. Nehledě na to, že se na tom přiživují různí dubiózní bývalí politici, aspirující politici, pornoherci a tak dále. Ve Finsku dokonce načapali nějakou mladou dámu, která byla odsouzená za prodej amfetaminu a sama byla na jele asi rok. Takže je vidět, že verbují, kde mohou a že verbují mezi velmi podivnými lidmi. Lze to tak vysvětlit, že člověk by si jako nezavdal s tímto, ale každý máme takzvaně svoji cenu. A tím pádem i ti, kteří jsou ochotni atakovat svobodu slova a ohrožovat ji pod záminkou nějaké ruské propagandy. Uh-huh. To, že lidi mají selský rozum, zdraví a že vidí, že teda samozřejmě nikdo si neidealizuje zbytečně to Rusko, tak ale myslím si, že za poslední roky je vidět, že to Rusko hraje defenzivní politiku, že jí hraje dobře, že se pohybuje stále v rámci mezinárodního práva, což nelze říct o kontrahentech Ruska, tedy o té druhé straně, dejme tomu Spojené státy a taková ta aliance, která se i někdy pod hlavičkou NATO někam odváží a bez mandátu Bezpečnostní rady OSN potom bombarduje státy. Zažili jsme to v Jugoslávii v roce 1999 a ti, kteří se narodili až poté, nebo tehdy byli mladší, tak to mohli aspoň vidět v roce 2013 v Libii, mohli to vidět samozřejmě již 15 let to probíhá víceméně v tom Afghánistánu v menší intenzitě. Probíhalo to několikrát v Iráku, kde se bojuje dodnes prakticky, dodnes tam Američané bombardují, nyní je to Islámský stát. Můžeme zmínit i Srbsko. Já jsem hovořil, že jako jsem řekl paušálně Jugoslávie. Myslel jsem, protože v té době se rozpadala a bylo to Srbsko, Kosovo, kobercové bomby, ochuzený uran. No samozřejmě, jakoby, to bychom nepřestali vyjmenovávat ty neštáty. Dobře, ale je to pod hlavičkou toho, že tyto útoky proběhly bez mandátu Bezpečnostní rady OSN, Organizace spojených národů. A pokud teda tady někdo neustále se ohání tím NATO, jako NATO, co je NATO? NATO je anglická zkratka Organizace Severoatlantického paktu. A to je organizace, která je založena takzvanou Washingtonskou smlouvou. A ta Washingtonská smlouva tam ale v několika
v několika bodech se odvolává právě na, na rezoluci OSN, na mandát Bezpečnostní rady OSN a tak dále. Ale v praxi vidíme, že to je lež, že tato kriminální organizace prostě jedná podle vlastního uvážení tam, kde se to zrovna hodí nějakým geopolitickým nebo finančním nebo surovinovým zájmům. Přesně tak. Hájí zájmy Spojených států a jejich? Ano, ještě bychom nechtěli křivdit Spojeným státům jako takovým, jako prostě federaci, ve které žijí lidé, kteří toto kritizují, kteří za to i zaplatí životem někdy za tu kritiku a tak dále. Si mě rozumíte právě, rozumím. To je to nebezpečné, co se tady zapomíná v tom diskurzu, protože máme tendenci hovořit ve zkratkách. Tak potom jako jo, Američané jsem tam, tak jsou tam zrovna tak chytří lidé, kteří si uvědomují, že se tam děje něco špatného, jsou tam zrovna hloupí lidé, kteří jsou ochotní se propůjčit k čemukoliv. Určitě a na tom, kolik zemřelo nebo záhadně zemřelo novinářů a lékařů a podobně. Bankéřů, můžete taky zmínit. Tak je jasný, že tam likvidují nepohodlný lidi. Já mám takovou provokativní otázku, aby nikdo neřekl, že jsem teď jak na mainstreamu. Je nějaká věc, kterou byste vy sám vytknul Rusku? To je dobrá otázka. To jste mě teda trošku, jako bych řekl, zaskočil tím. Já jsem nepřemýšlel o tom, že bych Rusku něco vytýkal. Je to... Nechci tady zase znova se dostat do té role nějakého ruského agenta samozřejmě, ale podívejte se, já jsem se zabýval zahraniční politikou Ruska, ne domácí politikou, i když samozřejmě všichni víme, že se jedná o geograficky největší zemi na světě, nejrozsáhlejší, která je vede až po ten Vladivostok, Kurily. Co bych Rusku vytknul, já jako nemám, co bych mu vytýkal, protože jak zákrok v Sýrii, to znamená, to je součástí té zahraniční politiky, tak i to, jakým způsobem se potýká s tím tlakem, který se stupňuje neustále, jako neskutečným způsobem. Tak jak se vyrovnalo Rusko s tím, že Západ vyvolal, nebo tajné služby západní vyvolali ten Majdan, kde zase spousta lidí určitě si myslela, že se zbaví nepohodlného politika, zkorumpovaného politika a Janukoviče že to horší být nemůže, tak nyní spláčou takzvaně nad Vejdělkem, protože vidí, že to mohlo být ještě horší. Mají tam mnohem horší garnituru, mají tam extremistické ultrapravicové uskupení, které to tam ovládají například ty silové resorty vnitro obranu. Mají tam de facto občanskou válku na tom východě, která probíhá dodnes, zabíjí se tam zbytečně lidi a to na obou stranách. Myslím si, že ti branci, kteří musí jít na ten východ a nejdou tam z nějakého nadšení, protože mají na zádech vytetovaný hákový kříž nebo nějaký takový. Takže ty tam nechtějí bojovat proti ještě k tomu vlastním lidem, to musí být velmi nepříjemný, nikomu to... To je velice těžký, ano. No samozřejmě, je to hrozná doba. Tak to, že tam poslední 20 let se dělala protiruská propaganda, když už jsme o zpátky toho tématu, a že sami představitelé Spojených států, jako ta Newlandová, přiznali, že tam investovali za tu dobu 5 miliard dolarů na to, aby tam jakési falešné povědomí kultivovali o tom, že Rusko je usurpátor té Ukrajiny. Přitom si myslím, že Ukrajina z toho, a to nejsem Ukrajinec, abych to řekl kvalifikovaně, ale hospodářsky samozřejmě profitovala. Ať už to stálo tu populaci, to, že tam měli skorumpované politiky, cokoliv. Nemusíme chodit na Ukrajinu, pokud hovoříme o skorumpovaných politicích, protože zameteme-li si před vlastním prahem, tak si myslím, že tady máme taky dost co řešit, co se týče korupce, rozkrádání veřejných zdrojů a tak dále. To u nás je zrovna tak existující fenomén a zrovna tak se ho snaží některé zahraniční agentury vytěžit, protože tady vznikají velmi, velmi podivné neziskovky, které se věnují korupci a
jsou financované například velvyslanectví Spojených států amerických Sorosem a těmito známými entitami, které tedy vždycky stojí za barevnými revolucemi a tak dále. Takže s tou korupcí, ano, korupce je fenomén, je negativní pro veřejné finance a pro společnost, ano, ale nemá se stát záminkou pro to, aby se té společnosti dařilo ještě hůř, jak lze nyní předvést dost názorně na příkladu Ukrajiny. Ještě k tomu Rusku. Mě vždycky dostává, jak se tam kritizovalo to, že v Moskvě jsou vysoké nájmy a podobně, že ta životní úroveň, že tam každý nemá takovou, jakou by měl mít, ale mně to přijde, že to spíš přišlo všechno z toho západu. V době vlastně Jelcina se tam tyhle ty nešvary kapitalistický zavedly a vlastně to přetrvává dodnes a spíš bych řekl, že to je spíš nakonec vina toho západu. Tak to já si pamatuju, že tam byl Jeffrey Sachs jako poradce právě hned potom, jak se tomu říká, perestrojka, řekněme, během té perestrojky. Samozřejmě se tam zavedly normálně západní kritéria a už to mělo nakročeno Rusko k tomu, že se to stane kolonií západu, což samozřejmě o to ten západ usiluje, protože Rusko je surovinově nezávislé, naopak je to surovinově velmi bohatá země, technologicky vyspělá, jo, protože ono se tady prezentuje jako, že jsou to sami mužici, kteří žijí v zemňankách někde v nějaké stepy a v tajze. To je právě ta protiruská propaganda. Já zase nechci vykreslovat Rusko v superlativách, ale myslím si, že jeho nadvláda ve vzduchu jeho zbrojních sil je celkem jasná, že si myslím, že i laik to nějakým způsobem pochopí, že je prostě o několik generací napřed, co se týče těch letajících strojů. Určitě, a je dost možné, že i v ostatních věcích. Já nejsem odborník na zbraně a na tohleto zrovna. Já dělám čistě zahraniční vztahy, tak mám povědomí o tom, že existují zbrojní systémy. To jsou například rakety, které teďka v tom syrském konfliktu Rusko předvedlo tím, že to s plochou dráhou letu, to jsou ty řízené okřídlené rakety, které uletěly na 1200 km z Kaspiku až někam do srdce Sýrie, kde dopadly velice přesně na nějaká ležení, zejména tedy čečenských ozbrojených jednotek, těch teroristických buněk. Přeho to šlo, tam zdomácněli ti Čečenci, kteří byli pěstováni zase, dejme tomu, nějakými vlivovými stranami, aniž bych musel být detailní, proto, aby zaútočili na ten podbřišek Ruské federace, no, to je ten Kavkaz, to znamená to, Čečna, Dagestán a tyhle ty oblasti, které jsou navíc v těch bohatých, v tom bohatém prostředí na suroviny, konkrétně teda na ropu. Ano. A to západu jde o tu ruskou ropu dlouhodobě, například málo kdo ví dnes, protože se o tu historii bohužel nezajímáme, jak bychom měli, protože pak kdybychom to dělali, tak bychom nebyli tak překvapení a vyděšení z toho, co se děje, protože to, co se děje, tak už tady bylo mnohokrát. Tak jsem chtěl zmínit operaci Pike, psáno anglicky Pike, Pike, kdy Francouzi byli domluveni s Britama, že zaútočí právě na ta těžební zařízení Sovětského svazu, tehdy v 41. roce, letecky, měli tam připraveno 100 letadel, jak v severní Sýrii, tak i v Iráku a skutečně chtěli útočit, už to měli všechno zmapované, vím, že jako existují dodnes fotografie těch instalací ropných. Dnes se to prezentuje pod nějakou nesmyslnou záminkou, jakože nevěděli, jestli Sovětský svaz půjde s Hitlerem, ten naprostý nesmysl, to se vědělo, že půjde. Navíc Hitler nebral ropu ze Sovětského svazu, ale z Rumunska, pokud pominu tedy i dodávky Rockefellera, Standard Oil, Hitlerovi. Ale chci říct, že ten útok se chystal, nejdřív ho měli provést tady Francouzi s Britama. A to je dobrý jako zmínit to před lidmi, já nevím, jestli tam zrovna někdo poslouchá, ale pak, že ano, tak tohle je zrovna taková pikantérie. Když už jsme to, potom Hitler obešel tu mažinotovou obranou linii, vtrhl do Francie, takže Francouzi už nemohli útočit. Ty měli jiné problémy. Navíc Němci zabavili nějaký vlak někde, který z Paříže odvážel tajné dokumenty a mezi těmito dokumenty byl podrobný popis té operace Pike, takže se o tom, chceme-li říct Hitler, ale Německo a Abwehr dozvěděl. Myslím, že to i
zveřejnili, že řekli, no podívejte se na ty proradné západní státy, které chtějí dokonce našeho spojence Sovětský svaz bombardovat. To bylo v době, kdy tady existovala takzvaná smlouva o neutralitě Sovětského svazu s Německem, dneska se tomu říká Molotov-Ribbentrop pakt. To si Sovětský svaz vyjednal jak s Německem, tak i na druhé straně s Japonskem. No, nakonec stejně byl ve válce s oběmi. No vlastně k tomu se dostanu, protože pak Britové chtěli zaútočit sami na ta zařízení těžební a pár dní předtím, než tomu došlo, tak Hitler bez vyhlášení války zaútočil na Sovětský svaz. Ano. A co se pak následovalo, to je teda taky zajímavé mimochodem, že se všechny ty fašistické státy, o kterých se dnes mlčí, a vyhlásil Sovětskému svazu válku. Jo. Někdy zhruba v toto období v červnu roku 1941 a to bylo Slovensko, to bylo určitě Rumunsko, to bylo Maďarsko a to byla Itálie potom ještě jako měsíc později, to bylo myslím červenci. Takže jako nechme na hlavě, dnes vidíme, že všechny tyto státy se staly součástí té Washingtonské dohody, jak říkáme slavně NATO. Myslím si, že to je vtipné slovo. Ano. Protože to... Hurá na to. Hurá jako jedna z těch... Ano, děkuji, že jste mi pomohla. Ale máme tady napětí obrovského stylu, protože v té době vlastně ta válka v té Evropě probíhala mezi Sovětským svazem a Finskem, ta zimní válka. Ano. Tuším, že to bylo ve 40. Do které už se tehdy Británie s Francií chtěla jenže Finové uzavřeli příměří a kapitulovali, takže to dopadlo tak nějak jako v klidu. Pak chtěli Francouzi obsadit Norsko, protože Hitler tam získával suroviny, ocel teda asi zejména. No a k tomu nedošlo, protože přišli o den později, protože Hitler to Norsko obsadil a tak dále. Ale to byly zase ten 38., 39., 40. rok. 41. rok. Pokud se na ně podíváme, tak nalezneme spoustu společných jmenovatelů s těmi dny, které prožíváme my právě nyní. Ano, takže je to pravda, stejné hry jsou to. Doporučuji posluchačům, pokud nemají co dělat, oprášit si trochu znalosti dějepisu a podívat se na to, jak to tehdy vypadalo v té Evropě. To samé doporučuji i co se týče první světové války, která byla naprosto nesmyslná. Já ji považuji jako nedodělanou věc, proto následovala hned ta druhá světová. Celkem tady bezprostředně potom. A v naší době probíhá ta válka taktéž, akorát my si to nemyslíme nebo o tom nevíme, protože když probíhá válka v Jemenu například, tak se nás to vůbec netýká, také se o tom moc nedozvídáme, takže o tom nevidíme nic. Když už druhým rokem se bojuje někde tam Doněck, Lugansk, tak už to zevšednilo taktéž. Ta Libie je pro nás vyřízená věc, o té se vůbec nemluví. Přitom to tam zdevastovali šíleným způsobem ty bombardéry na to a o zbytek se postarali ti samí teroristé, kteří potom řádili a to dnes řádí, pokud tedy ještě jsou naživu v Sýrii. No a ten důsledek je ta obrovská vlna imigrantů a uprchlíků, která z těchto oblastí k nám proudí a my si s ní nevíme, rady za A, za B se projevují takové rysy, které navozují myšlenku, že se jedná také o cílenou záležitost, která je předem plánovaná již několik let. Tak jako všechno, lidi si musí uvědomovat, a to já jim mohu doporučit jako analytik, byť jsem nepracoval nikdy pro nějaký systém, já nevím, ministerstvo obrany, tajné služby, tohleto, myslím, tak z logiky věci i z toho, co o tom vím, tyto věci se neplánují ze dne na den, to znamená, ty se plánují skutečně mnoho let dopředu. Mnoho let dopředu. Já si myslím, že kdyby někdo chtěl opravdu tuto situaci migrační vyřešit, tak by se dala vyřešit tím, že peníze, které se vydávají na uprchlíky a vůbec na celý ten proces převážení na ty pašeráky a podobně panem Serešem, kdyby se investovaly do zúrodnění Libie nebo do infrastruktury, která by tam vznikala, tak pro ty lidi a
pro spoustu lidí, i třeba z Evropy, by tam vznikly pracovní místa. A co se týká toho, že se to svádí také na zhoršení počasí globálně, tak i toto, že by se dalo vyřešit, mluví se o tom, že je málo vody, ale vody je v podstatě dost, pokud se odsolí z moře. Takže tak, jak to dělal Muhammad Kadáfi, který zavodnil Libii, který zúrodnil. Takže kdyby tady byla tato vůle, ale tato vůle tady není. A to z jednoduchého důvodu. Prostě ona tady nesmí být, protože vlastně jde o zničení Evropy. Jasně, tady je vůle úplně opačná, to máte v tom pravdu. Já se s vámi stotožňuji, že je už jednoznačné, že vůle v budoucnosti Evropy je zlá a nikdo nemá zájem to tady pozvednout. Naopak jsme canon and footer, jak se říkalo, jsme pro potrava pro kanony a já mám dokonce takový dojem, že podle i v ideálním případě by pohnali Slovany proti Slovanům, tak jak to vidíme na té Ukrajině v malém, že v červnu bude velké cvičení vojenské právě ukrajinské armády společně s různými spojenci z NATO té Varšavské smlouvy. Ohledně Krymu, takže tam jakoby máme jednu záminku, přitom se z tejší veřejnosti vůbec nezmiňuje, že na Krymu proběhlo referendum a já opakuji, neproběhlo tam jenom jedno referendum, ale od roku 1990 to bylo celkem třetí referendum s velmi, velmi podobným výsledkem, kdy se ta místní populace vyslovila pro samostatnost. To znamená, tady můžeme hovořit o nějakém sebeurčení národu, který ale, jak vidíme, je poměřováno dvojím metrem. V případě Kosova to bylo bez jakýchkoliv výhrad. A v případě Krymu to je teďka jiné. To je ten dvojí metr. Přesně tak a dokonce už slyšíme z ukrajinských že v případě, že ten Krym bude znovu získán Ukrajinou, takže všichni jeho obyvatele budou deportováni. Jo? Takže prosím, my se nacházíme v roce 2016 v dobách, kdy se používají tyto slova. To znamená slova, které známe z druhé světové války. V velmi nechvalném kontextu. Takže tam proběhlo referendum a samozřejmě ty lidé neměli šanci se vyhnout válce s Ukrajinou jiným způsobem, než že požádali členství v Ruské federaci. Ruská federace na to okamžitě přistoupila, protože samozřejmě nehodlala ztratit tak strategické území a tak vitální území pro svoji zahraniční a bezpečnostní politiku, jako je ten Krym, kde vlastně kdo ovládá Krym, tak by se dalo říct, že ovládá i Černé moře. No, teda v případě Rusko to tak je. Teď uvidíme, jak se bude vyvíjet dál situace mezi Ruskem a Tureckem, protože již v předešlých válkách bylo Turecko připraveno útočit na Rusko. Nyní vidíme, že se nachází ve stejné situaci. A dokonce mu za to byly přislíbeny různé ústupky a tak dále, například členství Evropské unie a bezvízový styk a tak dále. Tak, já bych se vás chtěl zeptat, jak dopadne to hlasování o Brexitu? Já osobně si myslím, že samozřejmě to bude opět zmanipulováno a opět Británie zůstane v Evropské unii a opět tady budou oslavné fanfáry, jak jsme teda zachránili tu Evropu. Ale že bude potřeba teda zatočit s těmi, kteří mají jiný názor než ten náš jediný správný evropský. No, já se vám vůbec nedivím. Po té, co jsme viděli, jakým stylem proběhla volba v Rakousku prezidenta, a to vlastně Rakousko je neutrální zemí a rozhodně nemá takový význam v rámci Evropské unie jako Velká Británie, tak si nedělejme iluze, že by někdo se nesnažil o manipulaci toho referenda. Já si myslím, že dnes je ti lidé, kteří jak se řídí ty dějiny nebo ten osud světa, pak když takový lidé existují a to je zcela bez pochyb, že to nejsme my, ale že to je někdo, kdo má mnohem větší možnosti finanční a politickou moc, takže ti již vědí, jak to referendum dopadne. No to referendum bude spíš indikátor toho, jakým směrem se bude dál vyvíjet Evropa. A není to indikátor toho, co si myslí Britové. Já jsem v Británii nedávno byl, musím přiznat, a nehledě na to, že jsem na ulicích v
skoro neviděl žádné Brity, když ty ubice byly velice zalidněné, tak jel do nějakých britských hospod, kde tady jsem ty Brity viděl, a všichni ti Briti byli velmi, velmi rozčarováni, co se týkalo Evropské unie. Byli tak rozčarováni, že neváhali použít celkem jadrná slova, které zde neodlám opakovat, která nebudu tedy opakovat, ale vím, že jeden pán se natolik rozčil, že odešel ven bez slov. Já si říkám, kam šel, a vidím, že teda jsem musel venku zapálit cigaretku, jak z toho byl rozhořčený. A to jsem se jenom zeptal, co se tak jako myslí o tom, nebo jak asi dopadne to referendum. No a to nebylo bezprostředně před referendum, to je tak měsíc nazpět. Takže já si myslím, že běžní Britové by hlasovali určitě pro Brexit, no, ale to, jak to dopadne a kdo tam všechno bude hlasovat a kdo bude počítat ty hlasy, tak to je otázka. Pokud Británie odejde z Evropské unie, tak je osud Evropské unie zpečetěn, protože bez Británie by to bylo čistě německá záležitost. Já schválně říkám německá, neříkám německo-francouzská, protože ta Francie už je jenom dekorace. No, možná ty migranti, kteří tam jsou a budou mít volební právo, určitě ovlivní výsledek referenda. Podívejme se do Londýna, kde se primátorem stal vlastně Pakistánec. Ano. No tak tady doběhla Británie, její nechvalná minulost jako koloniální velmoc mezi náma. Já teda nevím, co si tak jako lidi myslí o Británii, ale pokud se zase podíváme do minulosti, tak ta Británie, to nebyli žádní dobráci. Jo. Ty, kde mohli, tak tam napáchli obrovské zlo. Jak v Africe, tak i v Indii a Pakistánu a tak dále. Nebo tak jako samozřejmě ve Spojených státech amerických a Kanadě. A v dalších odlehlých oblastech, Karibik. No, přesně. Takže to dnes například země Commonwealthu, podívejte se, Austrálie, Nový Zéland, tak dále. Jako, co to je za politiku té země? Co je na tom chválihodného? Já nechci upírat přínos pro kulturu a další věci a vědu Británii, ale že bych je považoval za příklad nějaké morálky v zahraničních vztazích, to teda vůbec ne. Byla to největší koloniální země. Jo, takže vy víte, jako je tam toho hodně, těch přistěhovalců z celého světa. Tak je to takový, já jsem to označil v soukromé korespondenci jako procházkou takovým skanzenem náprstkovým muzeem. Jo. Tam opravdu vidíte v kostce celý svět. Je to tam velice barevné. Navíc vtipné je, že ta etnika tam nosí skutečně, že tam nedošlo k žádné asimilaci, integraci. Tam vidíte Indy v sárii, Araby v tunikách, a Afričany v bogolu, a jak se jmenují ty jejich úbory všechny, že opravdu tam ta etnika zůstali ve své kultuře, nebo si přivezli sebou a žijí v těch getech a nosí si tam prostě svoje oblečení, hovoří si svými jazyky. Je to takové náprstkové muzeum. Po té stránce to zajímavé. Když někdo naivně myslí, že to je hezký žít v multikulturní prostředí, tak ano, tohle to má svůj šarm, ale myslím si, že odsud je posud, protože ty Britové už tam necítí doma. To samé lze říct o Francouzích, které dohání také ta jejich někdejší koloniální politika. Tam to nevypadá o moc jinak. A něco jiného je potom s odstupem mnoha staletí se podívat třeba do Jižní Ameriky, kde docházelo také k něčemu podobnému. Tam byla víceméně vyvražděna ta původní populace, byla nahražena třeba Afričany, kteří tam byli dovezeny na plantáže jako otroci. No a spravovali je, dejme tomu, Běloši, aby zase se nedotkl něčeho, Řeskovšek neví, co řekne a jak se mu to vymstí. Ale dejme tomu, Běloši to tam spravovali, tak tam se to po těch letech nějak homogenizovalo. Sice tam poznáte, jestli někdo má indiánský původ, nebo černošský, nebo běložský, nebo jestli došlo k tomu promíchání. A de facto ten jmenovatel těchto jihoamerických zemí je, buď to jste bohatí, nebo chudí.
a čím jste víc bohatí, tak tím jste většinou světlejší. Takhle to tam vypadá. Tak, ještě k té ruské propagandě, já bych se chtěl zeptat na tu věc, kterou budeme teda řešit také za chvilku. Eurokomisařka Věra Jourová se podívala na tom kodexu a přímo na té dohodě s těmi sociálními sítěmi, to znamená Google, Twitter, Facebook. Jak vy se na to díváte, že máme takové v uvozovkách krásné cenzorské prvenství? Ano, tak to, že to byla zrovna tato dáma, kterou jste jmenoval, je shoda náhod, protože ta dáma tam je jenom na dekoraci a nerozhoduje vůbec nic, podle mě taky vůbec nic neví. Akorát jí řeknou, tady to podepište, jako na to podepíše a pak s tím vystoupí před tisk a řekne, podepsala jsem tohle a máme tady něco. A těsně předtím si přečte vlastně, já nevím, na A4 nějaký abstrakt toho, co vlastně udělala, ale já bych zase jí nepřikládal takovou velkou moc nebo takový vliv, aby dovedu si tvrdit, že ta ženská vůbec neví, co dělá. Jo? Že tam je prostě za dobrý peníze právě proto, aby tam seděla, podepisovala to, co má na stole a víceméně o tom ani moc nespekulovala, co to je. Takhle funguje Evropská komise. Dělat si už o tom, že tam někdo zasedne a má potom jako rozhodovací moc a že má skvělý ideje, že vymyslí partnerství s těmito uvedenými korporacemi na potírání a mediální manipulaci, tak to si myslím, že opravdu s ní nemá nic společného. Co ale je na tom důležité, je to, že to vůbec proběhlo, že se to stalo, že něco takového, my jsme nyní vystaveni něčemu takovému, tak já nevím, koho to překvapuje, když víme, kdo koupil a kdo vlastní Facebook a ty ostatní sociální sítě a tak dále a co je Microsoft, no tak nemusíme být vůbec, ale vůbec překvapení, že se něco takového stalo. Můžeme si za to tak trochu sami, že spoléháme na tyto nástroje, které mají v rukou oligarchové, které reprezentují velké a velmi mocné korporace nadnárodní. Pokud nepůjdeme svojí vlastní cestou, no tak to bude horší a horší. Já si myslím, že by to mělo vyburcovat lidi k tomu trochu nespoléhat na nástroje těchto korporací, ale vzít ty věci do vlastních rukou a dělat si svoje vlastní sítě nebo diverzifikovat trochu to portfolio, protože samozřejmě pokud proti nám bude stát Evropská komise ruku v ruce s Microsoftem, Facebookem, Twitterem a tak dále, co jste tady vyjmenoval všechno, já jim nechci ani vůbec reklamu, tak my nemáme šanci. Rozumíte, protože proti těmto entitám jakýmkoliv způsobem bojovat nebo se jim spěčovat. Cesta je ta, vytvořit si své vlastní kanály a připravit se, bych řekl na závěr, na nejhorší, protože já osobně teda nic dobrého v příštích dnech a v budoucnosti blízké neočekávám. Takže nám hrozí totální cenzura. No já si myslím, že nám hrozí ještě horší věci. Než no tak to samozřejmě, že... Ta cenzura je nutná pro to, aby mohli spustit prostě další kroky toho, co se chystá tady a co tedy relativně nepozorovaně probíhá. To je ta salámová metoda. Ano, přesně tak. A ono to nebylo, jak jsem už uváděl ty příklady těch minulých světových válek, tak podle mě to nebylo jinak. Převemte si, kolik lidí vědělo... respektive vědělo, že se zvedá například nějaká protižidovská kampaň v Německu a kolik jich tady to zůstalo. Plno lidí, kloboučníci, kožešníci, ševci a tak dále. Normální lidi říkali, no tak my tady máme manželku, děti chodí do školy, přece nepůjdeme někam pryč, přece se nám nic nestane. Jo? Kdo odešel, to byli většinou ti bohatší, kteří včas ty peníze převedli a právě utekli do Jižní Ameriky a do Spojených států a tak dále, kde ti lidé přežili ten holokaust. Pokud je Spojené státy teda přijali. No tak ty přijívali asi ty, kteří přinášeli dostatek peněz sebou. Ale tak z těch odsud utíkali lidé i paradoxně do té Sýrie, do Iránu a tak dále, tak lidi utíkali včas. A to byli ti lidi, kteří měli schopnost vidět, co se chystá. Ti, kteří tomu nechtěli věřit, tak tady zůstali a mnoho z nich zaplatili život. Ono tam také bylo samozřejmě spousta podvodníků, kteří od nich vlastně vybrali veškeré peníze a pak doklady prostě nezajistili a tak dále. Tak to mají ti uprchlíci, kteří dnes prchají ze Sýrie a z těch bojí postižených míst také, takže spoléhají na ty převaděče a to jsou ti, kteří dělají tady ten
tu hlavní práci toho. To jsou ti lidé, kterým někdo nabídne, aha, jděte tam, tam vám slibujeme toto a toto, oni tam jdou, protože se jim nedaří. Jako já chci upozornit na to, že samozřejmě mezi těmi uprchlíky je spousta lidí, kteří utíkají, protože přišli o domov, přišli o životy svých blízkých a jsou na tom špatně. Nechci říkat, že jsou to jediní, kteří v té vlně přicházejí do Evropy. To je právě sporné a je velmi těžké rozlišit, kdo je kdo v dnešní době. No, většinou tím trpí ti nejchudší nebo ty nejslabší, jo, ženy a dítě a tak dále. To tím nechci samozřejmě nějak ospravedlňovat to, co se tady děje a říkat, že to je dobrý nápad. Já si myslím, že to je velmi špatný nápad a taky si myslím, že to, že nejsme jediní, kdo si to myslíme a že se něco, pokud to stihneme, samozřejmě v té věci musí udát, pokud nechce být rozneseni na kopitech. Ano. To znamená, pokud v dohledné době se nerozpadne Evropská unie, se nerozpadne Severoatlantická tato aliance, pokud se nezastaví proud emigrantů, pokud tedy nezačne ta válka, tak máme šanci na nějakou vnitřní krizi Evropské unie. Pokud tedy nastanou ty věci, tak si myslím, že budeme řešit úplně něco jiného. To znamená, jestli začne nějaká válka ještě k tomu proti Rusku, tak budeme koukat, protože to nebude konvenční válka samozřejmě. A všechno tomu nasvědčuje. Tady v New York Times uveřejnili nedávno článek o tom, že jaderné zbraně se nyní stávají kapesními prakticky a že budou montovány na ty rakety s plochou dráhou letu a že budou celkem neškodné, tak taková bagatelizace tak nebezpečných systémů, jako jsou jaderné zbraně, je opravdu povážlivá a já doufám, že lidi nedopustí, aby k něčemu takovému došlo. Takže my nemůžeme nic dělat, podívejte se, Maďarsku politický establishment proti tomu spečuje, jak dostává ze všech stran na budku šíleným stylem a je pod tlakem, je otázka, jestli to ustojí nebo ne, šance je se dávat dohromady. To znamená, my bychom měli nejbližší sousedy dát dohromady typu Vyšehradská čtyřka, Slovensko, Polsko, Maďarsko. Tak určitě my jsme taky proto. Pane Solisi, nám se naplnil čas a musíme skončit. Prosím pěkně, paní Zubundová, děkuji vám za příležitost. Doufám, my vám děkujeme. Takže něčím nějakými chmurnými. Jako. Ale jsou to opravdu velmi závažné záležitosti, to je přímo zůstat nebo utéct, nebo živí budou závidět mrtvým. Jsou to nepěkné vyhlídky a tyto záležitosti bychom mohli ještě probrat. Můžeme si udělat další hodinku v nějaké blízké době, a protože vy jste člověk, který má obrovský přehled a velice zajímavě o tom mluvíte. Myslím si, že naši posluchači vás rádi uslyší v brzké době. Takže moc mě mrzí, že musíme končit a příště se domluvíme, už to nebudeme nějak posouvat a doufám, že to bude velmi brzy. Já budu mi potěšením. Paní Zubundová, vám děkuji. My vám děkujeme. Děkuji posluchačům za trpělivost a těším se tady na příště. Dobře, my také. Mějte se moc pěkný večer a nashledanou brzy. Mějte se hezky. Děkujeme. Tak, vážení posluchači, já jenom chci říct, my se teďka odpojíme zhruba na 6 minut, aby jsme se spojili a domluvili s našimi hosty, takže dáme tam takový hudební předěl, takže mějte se zatím hezky a vyčkejte zhruba za 5-6 minut se vás opět ozveme s panem Hudem a Norbertem Lichtnerem. Takže děkujeme za pochopení.